staré z lidi. Dneska po dlouhé době kratší video. Jedeme všichni tři na Czech Rail Days. Takže dneska video spíše o vlacích než o cestách. Tak, něco zadarmo, tak Nikola si hned musela jít, že jo? Máš zdarma? Tak, mohli jste vidět krátkou ochutnávku z ostravských Czech Rail Days. Dneska to bylo takové kratší video, ale abyste hlavně věděli, že jsem na vás nezapomněl, že stále chceme pracovat. Blíží se prázdniny, takže budou další videa, bude jich už snad teďka více. Ale jaké to vám ještě říkat, raději nebudu. Takže u příštího videa se mějte a zdarec.